Přísaha československého vojska na Rusy. My, českoslovenští vojáci prvního národního revolučního vojska za hranicemi vlasti, přísaháme. Ve jménu cti lidské i národní, ve jménu všeho toho, co je nám jako lidem i jako Čechům a Slovákům nejvíce svato, v plném souhlasu s naším svědomím, budeme bojovat i společně s našimi spojenci do poslední kapky krve proti všem našim nepřátelům tak dlouho, Dokud nedobudeme úplné svobody svému národu československému. Dokud naše země české i slovenské nebudou sloučeny v samostatný a nezávislý stát československý. Dokud národ náš v našich zemích nebude plným hospodářem a pánem svého osudu. Slibujeme se zbraní v ruce nikdy se nevzdati, bratr bratra milovati a v nebezpečí dokonce chrániti, smrti se nelekati za svobodu národa i vlasti své vše i život položiti. Tak nám velí naše čest i věrnost k našemu lidu i domovině. Přísaha Československé armády Přísaháme při všem, co je nám svato a v plné schodě se svým svědomím a přesvědčením, že budeme poslušní prezidenta a vlády Republiky Československé a všech svých velitelů prezidentem a vládou ustanovených. Přísaháme, že budeme bez odmluvy plnit jejich nařízení vždy a všude. I v nebezpečí, bez váhání a odporu, že svých vojsk neopustíme, ale i životy své ochotně dáme na ochranu vlasti a za její svobodu. Přísaháme, že budeme druh druha milovati, k sobě věrně státi, v nebezpečí se neopouštěti, ale až do konce se brániti tak, jak nám káže mužná čest a svědomí povinností občanských. Tak Přísaháme. přísaháme. Slova, k nímž se v letech první světové války dobrovolně hlásili českoslovenští legionáři v Rusku a v obdobném znění také jejich druzy ve Francii či v Itálii. Stejně jako posléze další generace vojáků sloužících v armádě samostatného československého státu a v průběhu druhé světové války příslušníci našich jednotek v zahraničí. Zůstala pro naprostou většinu z nich trvalým mravním příkazem. Tímto konstatováním, jakkoliv vychází ze skutečnosti, jistě nelze obsáhnout bezpočet osudů příslušníků odboje, ať již těch, kteří v roce 1914 stáli u zrodu české družiny v ukrajinském Kijevě a roty Nazdar ve Francii, jako prvních vojenských jednotek Čechů a Slováků, tvořících se po staletí pod vlastním národním praporem, či mužů odcházejících o čtvrtstoletí později za hranice okupované vlasti, aby dobrovolně odčinili ponížení Měchovského verdiktu, který jim načas zabránil dodržet slova přísahy. Může se však stát východiskem úvah o podobnosti jejich cest. V obou případech byly vedeni stejnými motivy. Na předním místě v nich stály vlastenectví a idealismus – tolik potřebné v situaci, kdy mezinárodně politická konstelace válečné Evropy dávala plánům malých národů na svobodnou budoucnost pouze mizivé naděje. Vždyť odbojový program Tomáše Garika Masaryka, Milana Rastislava Štefánika a Eduarda Beneše, postavený na myšlence získání souhlasu demokratických mocností s vytvořením nezávislého československého státu, byl zprvu velmocemi považován za naprosto nereálný, ba pošetilý. A podobně exilová pozice Eduarda Beneše na počátku druhé světové války skýtala pouze minimum šancí k brzkému prosazení představy, jež počítala s obnovou československé státnosti. Vedle diplomatických cest, kterými odbojová reprezentace jen pozvolna a obtížně pronikala přes lhostejnost, nepochopení a nezájem příslušných oficiálních míst, sehrála bez pochyby rozhodující roli aktivní braná účast Čechů a Slováků na frontách obou světových konfliktů. Organizaci vlastních vojenských formací nasazených po boku spojenců považoval Tomáš Garek Masaryk za prvořadý prostředek prosazení záměru odboje. V únoru 1915 prohlásil. Postavíme-li armádu, dostaneme se tím do nového právního poměru k Rakousku i spojencům. Tím se vytvoří politická situace, která nám umožní ve chvíli mírového jednání dosáhnout aspoň minima našich požadavků. V každém případě nebudou moci spojenci ani Vídeň přejít kolem nás mlčky. Budeme-li mít vojáky. Důraz na vybudování dobrovolnické národní armády jako priority odbojových snah byl tedy zřejmý. Praktická realizace tohoto úkolu ovšem přinášela obrovské množství problémů. Jejíž rozsah dnes můžeme naznačit jen velmi neúplným výčtem. Především tu byla otázka, jak vůbec získat muže odhodlané přijmout závazek ozbrojeného boje za svobodu a nezávislost země, když naopak stále větší díl mužské populace v českých zemích i na Slovensku musel po mobilizaci obléknout neoblíbenou uniformu rakousko-uherské armády, aby v jejich službách prošel první otřásající frontovou zkušeností. Proto mezi první dobrovolníky patřili naši krajané, tedy ti, jež počátek války zastihl na území států, které vedly válku proti centrálním mocnostem. Do zahraničí odešli často již před lety za obživou a v krajinských spolcích si uchovávali vědomí národní pospolitosti. Jež ohněm světového konfliktu dostalo nový impuls. Přesvědčení, že válka proti Německu a Rakousko-Uhersku přinese ve svém závěru svobodu také malým národům. Je přivedlo do řad francouzské, britské, srbské a ruské armády a současně i ke konkrétním snahám o vytvoření českých vojenských jednotek. Ve Francii tak tamních krajanů vznikla již na podzim 1914 rota nazdar, možné to však bylo pouze v rámci cizinecké legie. Ve svém první velkém boji 9. května 1915 při statečném útoku na německé pozice u arasu prakticky vykrvácela a jako samostatná formace přestala existovat. Několik set Čechů sloužilo poté i nadále roztroušeno v jednotkách cizinecké legie avšak nábor dalších dobrovolníků znemožnil nový, zákonem podpořený postoj francouzské armády. V prvních měsících války se někteří čeští krajané hlásili spontánně také do oddílů srbské armády a v jejich řadách se ještě během srpna a září 1914 zúčastnili za citelných strát těžkých bojů. Ač rovněž srbská vláda neprojevila zprvu žádný zájem o soustavný nábor českých zajatců, bývalých příslušníků rakousko-uherského vojska, O rok později tvořili právě oni součást dobrovolnické formace, nasazené proti bulharským jednotkám. Z těch, kteří přežili, mnozí prodělali strastiplný ústup přes Albánii a po reorganizaci je válečné cesty přivedli opět na frontu, tentokrát v řecké Soluni. Největší dobrovolnická jednotka, která dala časem vzniknout nakonec nejmohutnější složce zahraničního vojska, byla z podnětu početných spolků českých krajenů zřízena na podzim 1914 v Rusku. Vytvoření české družiny bylo ze strany ruského velení limitováno splněním řady podmínek, včetně formy jejího bojového užití jako průzkumné jednotky, působící po polorotách či četách u štábů divizí ruské armády. Nicméně čeští rozvědčíci si svými akcemi na frontě i v týlu rakousko-uherské armády záhy vydobili vysokého uznání, jejich řady však postupně řídly. Desetitisíce českých zajatců, budoucí hlavní zdroj formování a doplňování nových pluků československých legií, měly ještě dlouho zůstávat nevyužity v mnoha zajateckých táborech, které byly rozesety po celém Rusku. Průběh válečných operací v letech 1915 až 1916 spojeneckým silám nepřál. Osvobozenecké požadavky malých středoevropských národů nepatřily tehdy ještě zdaleka. K válečným cílům dohodových mocností. Bylo zřejmé, že válka potrvá dlouho, a stejně zdlouhavá a nesnadná měla být i cesta československého odboje k vytvoření vlastního národního vojska. Získávání dobrovolníků z řad českých a slovenských zajatců přesto pokračovalo, jak v Rusku, kde z České družiny vznikl v lednu 1916 střelecký pluk, krátce na to pak i brigáda, tak z části i prostřednictvím zajateckých organizací v Rumunsku a v Itálii. Z českých dobrovolníků se však na frontu dostali nejdříve vojáci, kteří vstoupili do srbské dobrovolnické divize a na podzim 1916 se zúčastnili těžkých bojů v rumunské Dobrudži. Rozhodující okamžik pro organizaci Národního vojska přišel v červenci 1917 po vítězném útoku dobrovolníků střelecké brigády u Zborova. Nečekaně úspěšná vojenská operace, již fakticky připravili pouze čeští velitelé, se setkala s uznáním ruského vrchního velení i vlády a zásadně změnila jejich dosavadní váhavý postoj k utváření československých jednotek. Brigáda byla doplněna na divizi a téměř v zápětí mohla, přílivem nových Čechů a Slováků ze zajateckých táborů, vzniknout i další divize a s obou pak armádní sbor čítající na 40 tisíc mužů. Jeho část měla odjet na západní frontu do Francie, kde zástupci odboje rokovali, nakonec úspěšně o uznání autonomní Československé armády a další organizaci jejich jednotek. Realizace těchto záměrů se po bolševické revoluci a uzavření příměří mezi Ruskem a vojsky centrálních mocností zkomplikovala. V březnu 1918 svedly jednotky sboru sérii obraných bojů u Bachmače na Ukrajině aby odtud umožnili ústup před pronikající německou armádou a přesun transibyskou magistrálu přes území Ruska do Vladivostoku a poté lodní cestou na západní frontu. Na sovětský pokus o zastavení a odzbrojení transportu odpověděl sbor v květnu a červnu 1918 rozptýlený v desítkách vlaků po celé trase přesunu ozbrojenou silou. Ovládnutí železnice a rozsáhlých území osvobozených na čas od sovětské moci vyústili během několika týdnů ve velkolepý plán obnovit na Volze a Uralu východní frontu a zasáhnout tak výrazně do válečné situace. Samotní dobrovolníci bez přímé spojenecké pomoci a v podmínkách rozvráceného Ruska neměli na uskutečnění těchto záměrů nakonec dost sil. Přesto si jejich vojenská akce, zahrnující nejen boj se zbraní v ruce, ale i velmi náročnou a rozmanitou činnost při organizaci chodů místní zprávy a hospodářství, díky níž na Sibiři vznikl v skutku stát ve státě, zaslouží i dnes plný obdiv. A stejné uznání vyžaduje fakt, že českoslovenští dobrovolníci pod velením vlastních důstojníků a pouze svými silami Dokázali v tamních poměrech zorganizovat tři bojeschopné střelecké divize s příslušným dělostřelectvem a jezdectvem, technickými a týlovými složkami. Ve Francii, kam mezitím přibyly transporty krajanů z USA spolu s dobrovolníky uvolněnými ze srbského vojska, vznikla v červnu 1918 brigáda, jejíž dva pluky byly pak nasazeny na frontě v Šampani, Argonách a Alsasku, a po doplnění reorganizována na střeleckou divizi. Rovněž v Itálii po svolení tamní vlády mohly být posléze budovány československé jednotky, působící nejprve jako výzvedné, ale od podzimu 1918 bojující v náročných horských podmínkách na Dos Alto i řadě dalších úseků fronty. Na konci války se rozrostly na armádní sbor o dvou střeleckých divizích. Návrat vojáků československých legií do vlasti, za jejíž svobodu zaplatili vysokou cenu na 5200 padlých, byl krátce nato spojen s dalšími boji. Operace na Těšínsku a především na Slovensku, kde hlavně legionáři z Itálie a Francie tvořili jádro jednotek, vzdorujících v červnu 1919 ofenzívě maďarské armády, stály nové oběti, u některých pluků z Itálie dokonce větší, než v zákopech světové války. Úkoly, které před legionáři stály zejména při organizaci armády samostatného Československa, naznačil Tomáš Garik Masaryk, když je ještě před jejich návratem domů vyzval, aby byli solí v tom těstě, které chceme všichni udělat. Bálečné zkušenosti, ale především vlastenectví a idealismus se měly stát základem nových ozbrojených sil Československého státu. Důstojníci legií tvořili po ustanovení do významných funkcí páteř velitelského sboru, a výchova jeho nové generace ve vojenských školách se nesla v duchu věrnosti odkazu prvního odboje. V roce 1938 se však politická reprezentace Československa pod obrovským mezinárodně politickým tlakem a po selhání spojeneckých závazků nevydala legionářskou cestou. Politické rozhodnutí vzalo mobilizovaným vojákům šanci bránit svou vlast se zbraní v ruce. Odhodlání nepodlehnout skepsy a pocitům beznaděje, které ovládaly většinu společnosti, ním ale zůstalo. A po okupaci českých zemí v březnu 1939 dostalo nový podnět. A tak odchod československých vojáků do zahraničí s cílem bojovat za svobodu své země probíhal nejen spontánně, ale postupně stále více už jako významná součást činnosti. Domácích odbojových organizací, mezi nimiž se od prvních týdnů okupace formovala početná vojenská složka, představovaná především sítí obrany národa. Do její stále rozsáhlejší struktury se aktivně zapojilo nejen několik tisíc důstojníků a rotmistrů Československé armády, často legionářů, ale i mnozí z těch, které skutečnost, že v ní prošli prezenční službou a přísahali republice, trvale zavazovala. Nerovný zápas s německou nacistickou okupační mocí zaplatili mnozí z nich svými životy.